Dubnice je malou obcí, rozkládající se na náhorní plošině Brantické vrchoviny nedaleko Krnova. První písemný důkaz o existenci Dubnice pochází z roku 1289, kdy tehdejší majitel panství, pan Beneš z Branice, darovací smlouvou převádí obec Dubnici a Bíkov klášteru Hradisko u Olomouce. Během plynoucích staletí Dubnice změnila název na německý Taubnitz, také měnila majitele a historické spisy zmiňují sounáležitost například s panstvím Sosnová nebo Lichnov pod državou Krnovského knížectví. Krnovské knížectví bylo roku 1849 zrušeno a Dubnice se stává samostatnou obcí v novém politickém okrese Krnov v čele s rychtářem, dnes bychom řekli starostou obce. Historicky cenou stavbou a zároveň kulturní památkou je kostel zasvěcený Antonínu Paduánskému. Byl postaven v letech 1822 až 1823. Před ním zde stál od roku 1672 kostelík dřevěný, který při velkém požáru v Dubnici 17. ledna roku 1820 vyhořel. Nový zděný kostel byl vybudován v empírovém stylu a finančně se na stavbě podíleli obyvatelé Dubnice, církevní fond a tehdejší pán Krnovského knížectví, pod které Dubnice patřila, kníže Lichtenstein. Instalovány v roce 1870 firmou Franz Rieger. Možná nevíte, že tento zakladatel světoznámé firmy na výrobu varhan se narodil v nedaleké Sosnové. Výmalba interiéru kostela pochází z roku 1901 a je dokladem řemeslného umu a hlavně výtvarného cítění, dnes bychom možná řekli uměleckého trendu, za doby Rakouska-Uherska. Ve farní kronice obce Bíkov nacházíme informaci, že od 1. ledna roku 1921 je obec Dubnice přifařena k Bíkovu. Pan farář z Bíkova jezdil sloužit bohoslužby do Dubnice. Historickou provázanost Dubnice a Bíkova nacházíme i v následujících desetiletích, například v oblasti školství a zemědělského hospodaření. Společně bylo v roce 1929 do všech tří obcí Dubnice, Bíkova i Larišova zavedeno elektrické osvětlení. Dubnický kostel se elektrického osvětlení dočkal až v roce 1933. Válečná léta 1939 až 1945 přečkal kostel bez velké úhony. V roce 1947 se stal kostel majetkem obce Dubnice. Politický a s ním ruku v ruce jdoucí hospodářský a společenský vývoj způsobil pokles věřících. Pan Oleksa byl posledním pohřbeným občanem na místním hřbitově v roce 1961. Za kulturní památku byl kostel prohlášen v roce 1966. Pravidelné bohoslužby končí v Dubnickém kostele na podzim roku 1975. Od roku 1973 byla Dubnice sloučena s Lichnovem pod jeden místní národní výbor Lichnov-Dubnice. Oprav a rekonstrukcí se kostel v Dubnici dočkal až v roce 2000, kdy byla opravena fasáda a střecha kostela. V kopuli věže byla nalezena časová schránka s mincemi z roku 1893. Přiložené písemnosti byly bohužel po více jak 100 letech zničeny. Do nové kopule byly přidány současné bankovky a informace popisující naši dobu. Od roku 2002 se koná každoročně mše svatá právě ke svátku svatého Antonína Paduánského, kterou organizují lichnovští a dubničtí farníci.
Zítra je ten den, kdy se slaví vlastní památka svatého Antonína z Padovy, kněze a učitele církve. Nejenom Toníkovi, který je nositelem tohoto jména ze křtu, ale všem, kteří ho máte buď jako biřmovacího nebo křestního patrona, ať skutečně Bůh provází, chrání a vede, můj oblíbený světec při hledání čehokoliv třeba ohlášet. V roce 2002 došlo na opravu varhan. Práci provedla varhanářská dílna Kánský brachtl z krásných louček u Krnova. V roce 2014 došlo ke krádeži dvou relikviářů a dvou pláten obrazů z konce 18. století. Jednalo se o obrazy Křest Krista a Poslední večeře. Památkovým ústavem byla škoda vyčíslená na 175 tisíc korun. Tak já bych vám něco chtěl říct o té naší pouti tady v Dubnici. Pokud dobře počítám, tak je to v pořadí 15. pouť ke svatému Antonínu, kdy po delší přestávce, kdy se tady vůbec nesloužilo, v roce 2002 jsme začali organizovat tyto poutě k tomuto světci. A takže vždycky v červnu takhle toho 13. máme tady jednou za rok poutní mši. Pozveme všechny známé z okolí, z Krnova přijede zpívat farní sbor, krnovský chrámový sbor, varhaník, dneska nám tady hrál dokonce diecezní organolog, pan Jiří Krátký. Po mši nějaké pouštění tady před kostelem nebo většinou taky u nás na zahradě a když vyjde počasí, tak je to velice fajn a jak dneska pozoruju, tak se účast zvyšuje. Samozřejmě kostel je obce, takže tím chci poděkovat i obci Lichnov, že nám umožní sloužit v tomto kostele tyto mše. Letos nám tady dala i trampolínu, tak se baví i děti a věřím, že se budou bavit i všichni dospělí, protože je červen, dny jsou dlouhé a den je dlouhý, dlouho světlo, tak uvidíme. Vrátíme-li se o 100 let zpět, do roku 1918, dostáváme se do období překotných politických změn. Rozpadá se Rakousko-Uhersko a Tomáš Garrigue Masaryk buduje novou samostatnou Československou republiku. Dubnice se stává v Československu německou obcí v oblasti nazývané Východní Sudety a při sčítání obyvatel v únoru 1921 je zde hlášeno celkem 274 obyvatel. Hlavními budovami v obci byla budova číslo popisné 34, německá škola, která byla postavená už v roce 1820. V roce 1928 buduje obec Dubnice novou školu, dnes ji najdete pod číslem 59, která je s velkou slávou předána do užívání 1. září roku 1930. Největší usedlostí v Dubnici byl velkostatek na čísle popisném 43, který byl zároveň domem Richtáře, tedy Richtou. Dubničtí obyvatelé byli lidé přičinliví a pracovití. Dochovaly se nám výkresy z roku 1922, kdy Richtář Alfred Fischer plánuje stavební úpravy stodol a stájí na svém hospodářství. Podobně tak plánoval rozšíření zámečnické dílny zámečník Josef Wirt na čísle popisném 19. V Dubnici samozřejmě nechybí hostinec, jeden na čísle popisném 41 a druhý na silnici mezi Lárišovem a Lichnovem. Pamětníci ho znají jako hostinec u Malíka. Smutným rokem pro Československou republiku je rok 1938, kdy Mnichovská dohoda znamená ztrátu Sudet, pohraničních oblastí s většinovým německým obyvatelstvem. Dubnice se tak stává součástí Velkoněmecké říše a v následujících válečných letech musí většina mužů narukovat do Wehrmachtu a následně na ruskou frontu. Obec byla samozřejmě během let 1939 až 45 zatížena válečnými odvody, jak ve formě finanční, tak naturální.
Konec druhé světové války znamená pro Dubnici novou kapitolu dějin, nyní už českých. Sovětští vojáci přišli do Dubnice 5. května, vše proběhlo v klidu, bez boje. Prvním českým úředníkem, správním komisařem se stal František Jedlička. Pan Jedlička žil v Dubnici od roku 1929 jako jediný Čech ve smíšeném manželství s Julií Jedličkovou, která byla národnosti německé. Bydleli spolu na čísle popisném 5. První čeští dosídlenci přišli do Dubnice 15. června a byli to Jan Groda a Josef Hrbáč, oba z Chvalíkovic u Opavy. Postupně přicházeli další dosídlenci, převážně z Frýdecka. 21. prosince 1945 byl zvolen první místní národní výbor. Předsedou se stal Rudolf Petřík. Úřadovalo se v budově číslo popisné 34, kde byla také takzvaná kulturní jizba. Odsun původního německého obyvatelstva proběhl následující rok a měl celkem 3 fáze. První odsun byl 29. dubna 1946, druhý 12. června a posledních 68 Němců opouští Dubnici 27. září 1946. Dosídlené české rodiny sebou přivezly samozřejmě i děti. Ty nastoupily slavnostně 2. září 1945 do jednotřídní obecné školy. Bylo to 10 chlapců a 3 děvčata. Prvním českým učitelem v dubnické škole byl Karel Berka, který původně učil v Dobré u Frýdku Místku. A život šel dál navzdory těžkostem poválečných let. Noví osídlenci se stali na převzatých německých usedlostech takzvanými národními správci a během následujících 2 let jim byl k půdě a nemovitostem přidělen dekret, čímž se stali majiteli usedlosti. První svatbu zažila Dubnice 15. listopadu 1947, kdy si pan Jan Groda bere za ženu Miladu Malíkovou. Rodiče nevěsty, Jana a Jaroslav Malíkovi, byli pováleční majitelé dříve zmiňovaného hostince u Malíka na silnici mezi Lichnovem a Lárišovem. Únor 1948 opět zamíchal politickým uspořádáním v republice a následující léta znamenala pro zemědělskou Dubnici přechod ke kolektivnímu hospodaření. 8. července 1948 v hostinci u Petříka proběhla ustavující schůze zemědělského strojního družstva. Předsedou byl zvolen František Jedlička, jednatelem Josef Hrbáč, hospodářem, dnes bychom řekli asi technikem, pan Jan Groda. Strojní družstvo bylo družstvem takzvaného druhého typu, které ještě ponechávalo členům družstva možnost soukromého hospodaření na vlastní půdě. Společné byly pouze větší stroje, jako například mlátičky, samovazy a velké elektromotory. Strojní družstvo vlastnilo i líheň, která byla umístěna na statku u Hrbáčů číslo popisné 43. Velice zajímavé je, že o žních, tedy během školních prázdnin, pracoval jako řidič traktoru se samovazem pan učitel Karel Berka. V květnu 1951 byl ustaven v Dubnici přípravný výbor JZD, předsedou se stal Josef Hrbáč, agrotechnikem je Jan Groda. Strojní družstvo zaniká, stroje a vybavení přechází pod JZD. V agrotechnické správě k provádění hospodářsko-technické úpravy půdy, takzvané HTUP, se píše. Dubnice čítá 61 obytných domů, z toho 28 zemědělských usedlostí, počet obyvatel je 157. Kostel je v místě, farní úřad v Bíkově. Spojení autobusové 3x denně, zastávka u Malíka. V obci je jeden učitel a jeden hostinský. Co se týká osevních postupů, je navržen a schválen honový způsob hospodaření, což znamená rozorání mezí a sjednocení polí do honů,
o přibližně stejné velikosti, zhruba 28 hektarů. Společné ustájení dobytka je nyní na statcích Albína Barana číslo popisné 36, Jana Grody číslo popisné 3 a Josefa Hrbáče číslo popisné 43. Ve zprávě se dále uvádí, že obec a JZD Dubnice má vhodné podmínky pro pastevní odchov mladého dobytka. A dubničtí byli opravdu výborní hospodáři. JZD Dubnice dosahovalo výtečných hospodářských výsledků a stálo v čele nejen Krnovského okresu, nýbrž celého Ostravského kraje. JZD se věnovalo také chovu plemenných bíčků a krav a šlechtění osiv. Družstevníkům se žilo poměrně dobře. Společný kravín s kapacitou ustájení 100 krav se nakonec postavil až v roce 1958. Zlomovým rokem pro Dubnici byl rok 1965. JZD Dubnice bylo rozhodnutím krajské správy převedeno od 1.1.1966 pod státní statek Lichnov. Z tohoto roku se nám dochovaly fotografie z odhalení památníku osvobození. Slavnost se konala 16. května a na fotografiích můžete vidět pana Jelena nebo pana Petříka, současného a minulého předsedu místního národního výboru. Jmenuji se Jaroslav Kavalíř. Do Dubnice jsem přišel v roce 1961. Předtím jsem pracoval na škole v Hrozové, kterou jsem otvíral v roce 1946. V Dubnici jsem učil 4 roky, protože škola se po 4 letech zavřela. Bylo to proto, že JZD bylo velmi dobře situováno, ale okresní národní výbor prostě chtěl, aby na okrese byl jenom státní statek, proto JZD bylo zrušeno. Mladí lidé, kteří v obci bydleli, se okamžitě odstěhovali a proto škola měla malý počet dětí a musela být uzavřena. Ve škole jsem měl asi 16 dětí. Učil jsem naráz první až pátý ročník. Do střední školy jezdili děti do Krnova. Mimo školu podnikali nějaké kulturní akce. Měli jsme pěvecký kroužek, kde pomáhala vlastně i vedla ten pěvecký kroužek manželka. Tak škola byla jednoposchodová, dole v přízemí byla učebna a kancelář školy. V prvním poschodí byl byt pro učitele. Mimo školu jsem pracoval na národním výboře jako tajemník. Předsedou národního výboru byl pan Gavlas Ladislav, který už samozřejmě nežije. Kolik v té době mohlo být v Dubnici lidí? V té době, já nevím, tak kolem 150 možná. Ve třídě jsem měl 15 dětí. No a potom po zrušení JZD klesl počet na 5 a to už bylo neúnosné. To byl v každém ročníku vlastně jeden žák a to se i škaredě učilo už. Jak si neměl ten žák s kým poradit o svých problémech, že, tak to už bylo těžké. No. Vy se občas se scházíte v Dubnici, jak to probíhá? Tak organizuje to Jana Hanesová. Rozesílá pozvánky, že sejdeme se v hospodě, je tam nějaké pohoštění, nějaké proslovy, že lidé mezi sebou se pobaví, přijedou tam i lidé, kteří dřív bydleli v Dubnici a teď už tam nejsou, že mladí lidé, kteří tam chodili do školy, se tam sejdou, pobaví se. Zavzpomínáte. Je to hezké, no.
Myslivecké sdružení fungovalo, vedoucím tam byl pan Petřík, který bydlel naproti školy, že? No a každoročně tam pořádali hony. No my jako škola jsme na té závěrečné dělali nějaký kulturní program vždycky. A jak se žije v Dubnici nyní? Škola v Dubnici sice skončila, ale na dětský den se sejde dětí poměrně dost. Tato malá slavnost probíhá na hřišti a organizují ji dubnické ženy v čele s paní Danou Kolechovou. Děti si zasoutěží, zaskotačí, na ohýnku si opečou špekáčky a hlavně si všichni společně užijí pěkné odpoledne. A je to spravedlivé, že všichni dostanete ceny, že jo? Že si to zasloužíte. Fotbalové hřiště za hospodou zažilo také v minulosti různé sportovní i společenské akce, svázané především s místními hasiči. Probíhaly zde jak hasičské soutěže, tak fotbalové turnaje a samozřejmě i zábavy. Dlouholetým starostou dobrovolných hasičů byl pan husér Jiří. V současné době se v Dubnici soutěže v požárním sportu nepořádají, ale dubničtí hasiči jsou, jak za malou chvíli uvidíte, stále ve formě. Pojď tady, pojď tu. Tak, jede Dubnice, připravuje se Kostelec. Soutěžici na místa, připravte se. Pozor! Set!
Tak, chystá se družstvo Grobníku, potom bude 15-minutová pauza, pak se připraví družstvo Krasov a časy máme Krasov 58:37, Bíkov 49:44, Dubnice 37:13, Kostelec 31:16, Uvalno 60:04 a Květlice 50,6. Na stanici se připraví Dubnice a po nich Hrobníky. A časy v druhém kole máme Krasov 47,3, Bíkov 1,08, Kostelec 38,94, Uvalno 1,16 a Květlice 1,07. V současné době má obec Dubnice celkem 111 stálých obyvatel. Obec si zachovala ráz obce zemědělské s většinou původních selských usedlostí. Pokud fandíte cyklistice, vyzkoušejte cyklostezku, která vás zavede do sousedního Zátoru. Cestou objevíte zajímavá zákoutí. Velkou změnu doznala za poslední rok budova hasičské zbrojnice. V roce 2017 započala přístavba budovy požární zbrojnice a letos bude předána do užívání dubnickým občanům nová kulturní místnost s kapacitou 60 míst. Dubničtí se tak mohou scházet na různých společensko-kulturních akcích nebo prostory využívat pro soukromé oslavy. Do dnešní doby byly pro tyto účely využívány prostory bývalého pohostinství. V následujícím roce 2019 uplyne právě 730 let od první písemné zmínky o obci Dubnice. Svou polohou a dostupností nabízí klidné podmínky pro bydlení. Jsme rádi, že se obec Dubnice rozrůstá o nové občany.